Já jsem Klaudia Šiferová. Já jsem 22 let, ale vypadám mladší. Podívejte, já mám krásný nos pod operace. Moje oči taky není špatný, ale já nejlepší mám to nový pusa. Já mám nos tak jako Pinokio, ale nevadí vůbec. Moje oči ty stály jenom 20 korun. Já myslím, lepší to nešlo. Ale moje lávu je trošku svědčený. Já jsem vypil každý den 5 litrů vodu. A teď vypadám jak krásná princezna. No tak, moje dámy a pane, běžte taky. Doktor Frankenstein čeká na vás. Tak zatím čauky.